rozhodčího, kontrola základny, praporky jsou nahoře, na startu kluci z Postřelmovka. A zdá se, že budeme opravovat základnu. A mám za to, koukám na rozhodčího, ano, první start už si kluci vyčerpali tím pádem. Takže už nemají možnost opravy. O to větší soustředění pak bude muset být na startovní čáře. Už běžte. Tak nám